film. Teď natáčíme modní přehlídku. Kdo je na modní přehlídce teďka? Co to tam je za Řekni, co tam je za modelky. Jsi komentátorka, co tam je za modelky? Je tam Emička. A kdo tam ještě je? Jaká tam je modelka? Jessica. Jessica, výborně. Tak. Můžu to fotit? Počkej. Máme tam nahráváme červeně. Tam nahráváme. Tracking focus. Není to? Červeně. Jo, nahráváte, ano. Jo, výborně. Tak děkuji. Já tohle fotím. Počkej, teď nahráváme přeci. OK, teď tady zaměříme na modelku. Jak jde Ale pomalu. fotím. Tak řekla nám čavec dokonce hvězda. Tady další hvězda. Jessica. A co předvádí Emička za model? Co má na sobě? Co má na sobě? Jsi komentátorka. Co má na sobě? Šaty a vybičtovaný šátek. A jak se jmenuje ten šátek? Jak se mu říká? Do salon. No sarong. Výborně. Emička má na sebe poslední kolekci H&M. H&M? Jo. Ne, to je... To vůbec... Malaban Souvenir Shop. Jessica, pozor. Jess? Yes, Ne, don't do it. Jess, don't do it. It's so danger. Emi, ale já potom vyfotím další fotku. Já mlčím. Emičko, nedělej to. Ne, ty ne. My tě natáčíme. Natáčíme modní přehlídku. Emi, ty nemůžeš. To ty nemůžeš. Maybe I should try a new hairstyle. A new hairstyle. Maybe you should cut off your hair and make it into a wig so I can wear it. So I can get some hair. Tak, ještě natočíme, jaký to tady je pěkný. Tady je veliký bazén. Ty to vyfotíš, já teďka natáčím, víš? Tady je Išinka na stole. Že jo, která bude fotit za chvíli. Teď se schovala takhle ke mně. Takhle je tady u mě. Tak, tady je bar. Veliký, tamhle sedí Míša s Dapívou, drž se Míši, ať nespadneš. Takhle zaměříme, ano, Míša s Dapívou. Míša pracuje, Dapíva taky asi. Nedrkej mi do ručičky. Jess, can you say something? It's recorded. Hello. Zaplíš co? Tak a my jdeme zaplítat co, protože modelka chce mít další asi účes novej na molo. Takže jdeme zaplítat co. Řekneš ahoj na kameru, modelko. Výborně. Ty taky řekneš ahoj na kameru? Ne jo, a proč? Takže my se s vámi loučíme. Jak se to tady jmenuje? Ví někdo? Já nevím. Subik? Výborně.